Dobrý večer, já děkuji Petrovi. On zapomněl dodat jedno důležité slovo. Já jsem se svým kolegou natočil nejsledovanější virální video českého internetu, ale omylem. Jak se to stalo omylem, nebo jak se vám tohle může omylem přihodit, na to se podíváme. Já jsem moc rád, že tady padlo tohleto video, já jsem ho nikdy neviděl a v podstatě jsem zjistil, že na něj úplně plně navazuju v tom, co jsem si pro vás připravil. Já bych... Tak. Já mám pro vás jednu takovou myšlenku a to je opravdu to, že žijeme v bublině, kterou je potřeba prasknout. Vědět o ní a prasknout jí. Hledat cesty, jak jí prasknout. V předchozím videu jste viděli nějakou informační bublinu, která nám předkonzumovává informace. A my na základě předkonzumovaných informací se rozhodujeme a vstupujeme do světa a na základě něho těch zpracovaných informací poznáváme svět. Já mám jednu velkou radost, kterou bych s váma chtěl sdílet, a to je poznání, že skutečně vím, že nic nevím. Je to hodně osvobozující poznání, když doopravdy víte, že nic nevíte. Teďka kolik lidí si řekne, to už vím, to znám, to už řekl Sokrates, on to řekl možná Platon teda, to se přesně neví, takže vidíte, že se to dodržuje do důsledku. Čili ten, kdo si myslí, že něco ví, tak je na omylu. Je na omylu, jako jsem byl já. A když jsem se třeba bavil se svým otcem, který vždycky říká, no, my jsme se něco učili a dneska už je všechno jinak. A já mu říkám, no, neboj, já ti to vysvětlím, jak to funguje. Jo, já vím, jak to je, jak ty počítače fungujou. A přitom jsem si vůbec neuvědomoval, že ve stejné pozici, pokud nezměním svůj úhel pohledu na skutečnost, na realitu, tak budu já za 20 let a bude se mnou mluvit můj syn a bude mi říkat, tati, ty vůbec nevíš, co se děje okolo tebe. To, co tě všechno učili, to na to zapomeň, to už neplatí. Jo? Svět je jiný, svět se změnil. Do té bubliny nás vlastně dostáváme my sami sebe. Jednou z věcí, která nás tam dostává, je to, že naše mysl má jeden úžasný dar, ale zároveň je to jeho prokletí a to je schopnost zobecňovat. My díky schopnosti zobecňovat se jsme schopni domluvit, že bude probíhat 6.4. TEDx v Hradci Králové. Na základě těch obecných pojmů se tady sejít a něco si vyslechnout, ale je v tom, v téhleté naší schopnosti zobecňovat skryta jedno velké úskalí. A to úskalí vyslovil Václav Havel na konferenci o nenávisti v roce 90. On to připodobnil na tom, že když zobecňujeme, tak znáte asi takový úsudky, který máme na různý národy. Já nevím, že třeba Frantíci jsou žabožrouti. Jo? Že říkáme takovýhle soudy reality, nebo že černoši jsou černý a oni jsou hnědý, že jo. Ale zkuste to říkat svýmu dítěti celý život, že černoši jsou černý a ono pak vlastně uvidí černocha a říká dál, kde je jako černoch, jo, když se s ním nesetká. Čili my na základě toho, že naše mysl zobecňuje a my zobecňujeme, docházíme k obecným soudům, soudíme realitu. Já jsem na internetu viděl jednu fotku, která mě zasáhla. Na té fotce je vyzobrazeno následující. Zkuste si to se mnou představit. Na té fotce je kotel, černý dechtový kotel, a v tom kotli je růžové tělo psa. V tom kotli se vaří voda. Ten pes je živý, čouhá z toho kotle a kouká přímo do objektivu a to, co mu uvidíte v očích, se nedá v podstatě slovy popsat, co to s váma udělá. A pod kotel přikládá nějaký Číňan, jo, a vaří si večeři. Já jsem dlouho rozmýšlel, jestli tu fotku mám vám tady prezentovat, ale nakonec jsem zvolil jinou variantu. Tohle to je můj pes Fox.
ten se nevaří pod kotlem, ten leží pod stolem, asi zhruba v téhletý pozici. Ale tahle ta fotka vyvolala na internetu obrovskou diskuzi. Na tom internetu se zorganizovala petice na 1 000 000 podpisů, aby Barack Obama něco udělal s tím, jak se v Číně chovají ke zvířatům. V podstatě vlastně lidi volali potom po něčem dobrém, vlastně se strašně dobrým úmyslem, protože tím byli zasaženi, což mně přišlo úžasný, a tak jsem se tomu dál věnoval. A nakonec jsem zjistil, že ale tam přesně dochází k těmhletěm obecným soudům, že vlastně spousta lidí za tímhletím velkým dobrem se klube to ohromný zlo, který se k nám může přiblížit. A to bylo přesně skryto v těch obecných soudech. Mohli jste tam slyšet názory jako my je tady taháme do Evropy, živíme je, jo, a oni prostě zabíjejí psy takovýmhle nehumánním způsobem. Je to jako zvěrstvo, vůbec bychom je sem nepouštěli. Pošlete tanky do Číny, že jo? Čína zase ta by koukla na nás, jaký my máme masokombinát, a řekla, pošlete tanky do České republiky, protože to je zvěrstvo, jak oni se chovají ke zvířatům. Zkrátka, na zobecňování dávejte velký pozor, protože tím tvoříte nové předsudky. Podle mě je jedna z cest, jak co s takovouhle situací dělat, je nejdřív pochopit. My musíme pochopit, proč se to děje tak, jak se to děje. Kolik procent lidí v Číně to dělá. Jo? Nemůžeme říct, že všichni Číňani jsou nehumální a nemají vztah ke zvířecím právům. Čili my musíme nejdřív opravdu pochopit. A když se snažíte pochopit, tak zjistíte, že k tomu mají třeba ryze praktické důvody. Že pokud vaří psa zaživa, tak ten pes vypouští nějaké hormony zvláštní a maso jim pak líp chutná. Je k tomu ryze praktický důvod. Oni stahují třeba psy z kůže zaživa, protože je to snazší, než kdyby to dělali s mrtvými zvířaty. Čili ryze prakticky nad tím uvažují. A my, když je pochopíme, tak jim jsme třeba schopni nabídnout jiný řešení, jinou alternativu, pokud my se považujeme za vyspělejší civilizaci, tak musíme být vyspělejší především v tom, že jim natáhneme tu ruku a ukážeme jim jinou cestu. Ale bez předsudku. Další vlastně taková slupka té bubliny může být naše slepá víra v to, že to, jak my poznáváme svět, to, co my o světě všechno víme, je absolutní pravda. Jo, na to narážím nejčastěji. Já tady bych vám řekl jeden příběh, kde přesně uvidíte, jak nesmyslně vlastně vyhodnocujeme informace a jakým věříme, slepě věříme. My jsme s mým kamarádem v roce 2010 natočili video, které mělo nějakou humornou cestou vystihnout chování lidí na sociálních sítích. Natočili jsme ho na workshopu pro děti, protože jsme chtěli, aby si ty děti získali nějaký vztah k filmování. Pak mě jedna holčina oslovila, jestli bych jí ho nemohl nějakým způsobem poslat, že by ho chtěla vidět. Já jsem ho nahrál na YouTube, poslal jsem jí odkaz, odjel jsem do Liberce a za 8 hodin mi volá známý a říká, to video vidělo 250 000 lidí. A já říkám, no a co, jako já jsem, neměl jsem k tomu žádný vztah, já jsem nevěděl, jestli to je jako dobře nebo špatně, co se jako bude dít. Za půl roku ho vidělo 2,5 milionu lidí. Teď to jsou nějaký 2 roky, ho vidělo asi 6,5 milionu lidí, což je skoro celý český internet. To video se jmenuje Facebook versus realita, nevím, jestli z toho někteří viděli. A tak možná i poznáte tuhletu postavu. To je, ty, co ho viděli, tak vidí, že tohle je postava Marka Špalka. To je Marek Špalek v tom videu. A proč ji tady mám ukázanou? Protože najednou se na nás valily jakoby požadavky. Jo? Lidi říkali, no tak vyděláte nějakou petici proti Facebooku, uděláme nějakou jako hnutí za to, jak ten Facebook je hrozný. A my jsme řekli, ne, my jsme jenom jako chtěli ukázat, že to je nějaký nástroj a že jenom na lidech, jak ho budou využívat. My jsme vůbec neměli záměr ho zničit, jo? Nebo ho nějak jako zakázat. A najednou se nám ozvali třeba telefonem z Úřadu na ochranu osobních údajů, že by s náma chtěli spolupracovat na osvětě
mezi mladými lidmi. Ozvali se nám z univerzity, že by o tom chtěli vidět víc, tak my jsme najednou teda začali vlastně řešit, tak dobře, oni chtějí vědět víc o něčem, o co my už se dávno nezajímáme, dobře. Tak jsme si našli falešný profily, který jsme kvůli tomu filmu vytvořili, aby jsme mohli natáčet ty posty těch jednotlivých postav, tak jsme si našli nebo vytvořili falešní facebookový profily. 3 z toho jsou zrušený, jeden stále funguje a já jsem se do něj přihlásil, abych teda začal o tom zjišťovat nějaké informace a zjistil jsem, že tam žije něco úplně samo od sebe. Že úplně nezávisle na nás jsme stvořili virtuální celebritu, která žije, se kterou lidi komunikujou, která má v přátelích 5000 přátel a dalších tisíce žádostí, která má stovky zpráv, které lidi píšou, komunikujou s ní. Já jsem vybral pár těch zpráv, které jsou jedny z těch umírněnějších, to je takový ten zlatý střed k zpráv, který se tam objevuje. A jsou tam i zprávy typu já tě okamžitě, jestli si mě přidáš do přátel, tak tě zabiju, jo, protože ten Marek Špalek v tom videu si jakoby přidává přátelé virtuální a chybějí mu ty reální v tom daném životě. A lidi na to zkrátka takhle přirozeně reagují. A já jsem si uvědomil, že tyjo, to je zajímavý jakoby postřeh, že jestli i nás třeba stvořil Bůh, tak on na nás mohl úplně zapomenout a až nás jednou objeví, tak řekne, no to je docela zajímavý, co tady všichni ty jako lidi dělají. Já jsem měl úplně jiný záměr, že jo. Já jsem se chtěl jenom pobavit, jo. A my to tady všichni řešíme, že jo. A přitom je to takhle jednoduchý. Takže je zkrátka strašně důležitý mít vlastní kritickou mysl a uvažovat nad informacemi, ověřovat si informace, nepřejímat je, z jakého důvodu důvěřujeme slepě těm informacím, z jakého důvodu se někdo mohl myslet, že ten člověk je reálnej. A já jsem se jenom teďka úplně oddech, když jsem to viděl, že jsme to, protože původně jsme řekli, jo, tak to uděláme na nějakých našich profilech a prostě tam budeme komunikovat. A jsem si říkal, já bych ty děti odepsal. To samé, kdybych já se teďka tady připojil online na ten účet, tak najednou začnou tam skákat lidi, začnou psát, ahoj, ty jsi online, jak se máš, jo, a takhle, nebo ty debile a tak dál. A ty debile, jak se máš, to je vůbec zajímavý začátek komunikace. Já jsem si myslel, že tím většinou jako komunikace končí a někde tím opravdu začíná. Čili najednou byste zjistili, že to žije svým vlastním životem. Tak, a je teda otázka, nebo z mýho pohledu, tuhletu bublinu, kterou já teďka pozoruju u každého člověka i u sebe a vnímám ji, že ji tvoří hlavně předsudky, přesně to, že vycházíme, my se neustále rozhodujeme na základě vlastně špatných informací, my neustále žijeme v bludu, my nevíme vlastně, co se stalo, vlastně neustále vykládáme i třeba to, jak i náš letopočet stojí na celý, který se část stojí na nějaký vlastně zdánlivě báchorce, kterou teďka zase přebásňuje spousta lidí, spousta dokumentaristů, říká, že příběh Ježíše Krista byl úplně jiný. A my najednou všichni se obrací, lidi se hrozejí, že to je neúcta, že jo? A vznikají kvůli tomu jako obrovský rozbroje mezi lidma. A přitom stačí jenom jedna věc, nebrat se tak vážně, nestrkat hlavu do písku a otevřeně se o těch věcech bavit. Tohle to jsou určitý slova, které mě napadaly. Ty slova jsou spíš hodnoty a jsou to spíš hodnoty, které mě osobně pomáhají k tomu tu svoji bublinu prasknout. A myslím si, že můžou být i zároveň tím východiskem z toho, až jí praskneme. A cíl prasknutí té bubliny je žít v opravdu otevřené a zodpovědné a svobodné společnosti. A každý zná tu zodpovědnost za to, za ten život, který jsme se rozhodli jít, za to, že postavíme jurtu
a strhne se tady prostě klub jurtařů a budeme mít všude jurty kolem Hradci Králové a budou všichni chodit. Ježíš Maria, postavte panelák, jsou tady samí jurtaři, tady se nedá normálně bydlet. A bude to úplně naopak zase, jo? Protože budeme nenávidět všichni jurtaře. Teďka všichni jsou králíkárnách, jo? Takže mějte mysl otevřenou a nebojte se říkat svůj názor na hlas, má obrovskou cenu. Děkuji.